Jsme na Kašiho, kámo. A do toho popravili. Ne. Tady to je softy, to je softy. Za další na Kaši? Oveskas. Zabijeme Bůchla? A Oveska se. Kámo, yes, zabil jsem 4 youtubery za sebou. Kámo, ne, ta kočička mě mrzí. Já jsem zabil kočičku. Kočička je kdo? Softy. Jo. Bůchale! Ne, dělám si srandu, jako kluci jsou fréři, jo. Já mám všechny rád, jo. Ale... co se stalo s SMP? Právě že nic. Chceš ty? Kuličky s